Right, are we ready to go? Tak jste připraveni? What are all these bones in stones? Co jsou tyhle všechny kosti v kamenech? What does science tell us? Co nám o tom říká věda? It's a record of our primitive past. Představa je taková, že je to záznam naší primitivní minulosti. And it's a record of change over time. A je to taky záznam toho změn, které se odehrály v čase. Is that what they teach? Je to to, co jste se učili? Yes. Thank you. Ano, to je. So we discussed the geological column in the previous lectures. My jsme se zabývali minule vlastně těmi geologickými sloupci. But of course these layers have fossils in them. A samozřejmě ty jednotlivé formace v sobě mají zkameněliny. And these fossils are different in the different layers. A ty zkameněliny jsou odlišné v těch různých geologických vrstvách. And we are taught at the universities A to, co se učíme, that the most primitive forms are in the bottom. Že ty nejprimitivnější organismy jsou tam úplně dole. And as you go up, they become more and more and more advanced. A když jdeme nahoru, tak se stávají víc a víc složitými. Until they become philosophers. A nakonec jsou to filozofové. That's what we're told, right? To nám říkávali. Now, is that true? Je to pravda? Do you mean to tell me I want to tell you it's not true? Předpokládáte, že vám řeknu, že to pravda není? How many scientists believe that in the world? Kolik vědců tomuhle popisu věří? Most. Most of them believe it. Můžeme říct, že většina. Now, here is a typical textbook. Tady je typický příklad z učebnice. And it tells you that the macrofossils exist since about 600 million years ago. A ta představa je taková, že ty fosílie nacházíme vlastně někdy od období kolem 600 milionů let. And then we go through time and eventually you get everything that we have. A když jdeme časem, nakonec tam nacházíme všechny organismy, tak jak jsou tady popsány. And we're the very last ones. A my jako lidé jsme úplně na konci. Okay, so let's talk about this piece of the fossil record. Podívejme se tedy na ten záznam ve fosílích, ve zkamenělinách, co nám říká. And see whether this is really so. A podívejme se, jestli je to teorie, která snese. So if you go right down there to the Cambrian, which is the oldest layer with macrofossils, do té nejstarší vrstvy. Then they say this is what it looked like. A představa je taková, že život v té době vypadal tímto způsobem. And these are what they call simple organisms that live. A tohle jsou vlastně ty jednoduché organismy, které tehdy. And as you go up, the animals change. A když jdeme nahoru v těch vrstvách, ty zvířata se mění. One after the other. Jedna vrstva po druhé. And then you get to the top layers here of the Paleozoic, you get these plants. A když se dostáváme do období vlastně prvohor, do karbonu. And the world was weird and wonderful. A svět byl velice zvláštní. Then you go up. A jdeme stále nahoru. Please note. Všimněte si, that everything that you're seeing still exists today. These plants. To, co je pozoruhodné, je, že všechny ty organismy, které jsme viděli, vlastně dneska stále existují. And you get the age of the dinosaurs. Tady je věk dinosaurů. And then comes the age of the mammals. A tady vlastně přichází období savců třetí hory. They all look weird and wonderful. A ty vypadají velmi zvláštně, úžasně. Now, how do we know how old these fossils are? Otázka je, jak víme, jak jsou ty zkameněliny staré. They're all in sedimentary rock. Oni jsou v usazených horninách pouze. So you cannot date it. Nemůžeme je tedy časovat. And even if you could date it, you would still have the problem with all the assumptions. A i kdybychom je mohli nějakým způsobem načasovat, stejně by to záleželo na spoustě předpokladů, k jakému do toho dojde. But this one you can't date. Usazené horniny nemůžeme přesně datovat. So they use what is called the principle of fossil correlation.
A způsob, jakým se to řeší, že se používá princip vlastně korelace s kamenělin. So if you find a fossil in one layer, Jestliže najdeme skamenělinu v určité vrstvě, and you find the same fossil in another place, a pak najdeme skamenělinu na jiném místě, then the two are considered the same age. pak ty obě vrstvy z těch různých míst pokládáme za stejně staré, ze stejného období. This comes straight out of an evolutionary textbook. Tohle to je přímo skopírováno z učebnic o evoluci. You see, it says there, formed during the same geological period. Byly vytvořeny ve stejné geologické periodě. So how old is this fossil? Jak stará je tahle skamenělina? Well, it's as old as this fossil. To, co můžeme říct, že je stejně stará jako ta skamenělina na tom druhém místě. And how old is this fossil? A jak stará je tato? It's as old as this fossil. Stejně jako na tom druhém místě. And how old is that fossil? Jak stará je tahleta? It's as old as this fossil. Jako tahle. So there's no age. Nevíme žádný věk. Now, they also tell you that this is an indicator fossil. Oni vlastně říkají, že to je skamenělina s určitou indikativní hodnotou. So it can tell me how old this rock is. A může nám říct, jak stará je tahle hornina. Now, where does this age of the rock come from? Odkud pochází věk té horniny, té vrstvy? It's a brand new science, Je to úplně nová věda. and it's called thumbnology. A vycucaná z prstů. That's where it comes from. Now, Takhle já to vidím. it's not even logical. Není to moc logické. Is this fossil as old as the material it's buried in? Je tahle skamenělina tak stará jako materiál, v kterém je pohřbena? Co říkáte? Let me give you an example. Malý příklad. Your cat dies, Vaše kočka zemře and you bury it in your back garden. a pohřbíte ji vzadu na zahradě. Is the soil that it's buried in now as old as the cat? Je ten písek nebo ta půda, do které jste ji pohřbili, stejně stará jako vaše kočka? Of course not. The soil is much older. Jistě ne, ta půda je mnohem starší. So there is no way to date these fossils. Čili závěr je takový, že nemáme žádnou možnost datovat přesně ty skameněliny. So where they get 600 million years from? Kde jsme tedy vzali ty časy 600 milionů let? And if I dare touch it in this lecture, A kdybych já měl se zabývat datováním přesně během téhle they will přednášky, come down on me like a ton of bricks. padalo by to na mě všechno. But if Stephen Jay Gould did it, Ale když to udělal známý vědec Stephen Jay Gould, because he was still an evolutionist, protože on byl stále evolucionista, then it's okay. pak je to v pořádku. He can take 100 million years away and throw them away, no problem. Může si dovolit házet stovkami milionů let. Now, how do fossils form? Jak jsou skameněliny vytvářeny? Let's take an old geology textbook. Podíváme se do učebnice geologie. You can take a new one, it says the same. A je to ve všech typech učebnic. It says that if covered with moist sediment, weathering is prevented. Ta podmínka je, aby to byl vlastně vlhký nános, který by byl překážkou zvětrávání. And that is why quick burial is the most important condition favoring fossilization. A nejdůležitější podmínka je tedy rychlé uložení. Question. Otázka. What buries a dinosaur quickly? Co rychle pohřbí dinosaura? Isn't that a good question? Není to dobrá otázka? All right. Waterborne sediments are so much more widely distributed Ty sedimenty vytvořené vodou jsou mnohem více rozšířeny, that they include the great majority of fossils. a obsahují vlastně velké množství skamenělin. So were the fossils quickly buried in a watery mud grave? Yes or no?
Vytvářejí se tedy skameněliny tak, že jsou vlastně rychle pohřbeny vodou v nějakém blátě nebo jílu. Yes. Ano, to je způsob, jak... But there was no flood. Ale přesto řada lidí říká, nebyla žádná potopa. You see how contradictory they are? Je to protiřečí. And then they'll put it in the textbook. Často to dávají do učebnic. And they show you something completely different. A ukazují něco úplně jiného. They'll show the dinosaurs. Ukazují dinosaura. They'll show a volcanic eruption. Ukazují vlastně výbuch sopky v pozadí. Which buries the dinosaur. A vlastně výbuch té sopky pohřbí pod lávou a popelem toho dinosaura. Now 99.999% of all fossils are buried in mud. To, co je důležité, že 99,99% všech skamenělin je uloženo v blátě. So instead of the volcanic eruption, let's make it mud. Není to tedy díky vlastně erupci vulkánu, sopky. And there the elements can be exchanged so that it becomes stone. A dochází tam k výměně prvků a vlastně dojde ke skamení. And that's why it has to be moist. A musí tam být vlastně vlhkost, aby mohlo docházet k té výměně ontů. And then weathering takes place. A tady je vlastně další následná erupce. And then eventually you can see the fossil. A potom vlastně vidíme tady skamenělinu, která byla díky erozi na povrchu. Does that take millions of years? Vezme tohle miliony let. This hat Tenhle klobouk is solid stone. Je vlastně tuhý kámen, poctivý kámen. It's a fossil hat. Je to skamenělý klobouk. So it must be millions of years old, right? Co říkáte? Musí být starý tedy miliony let. No, it was left by a miner in a mine. Ne, tenhle klobouk si zapomněl jen horník tam v dole. And the mine was closed for about 30 years. A ten důl byl uzavřen asi po 30 let. And then they found the hat when they went in there. A když se tam znovu vrátili po té době, tak našli tento klobouk. So it could be much faster than 30 years, but it's solid stone, it's a fossil. A těch 30 let úplně stačilo, možná to bylo ještě rychleji k tomu, aby ten klobouk kompletně skamenil. Now, when you go to the fossil record, you'll see some amazing things. Když se podíváme na ty záznamy ve skamenělinách, uvidíme úžasné věci. These are fossil fish. Tady to jsou skamenělé ryby. Now, when I was a student, I went to the Karoo. Když jsem byl student, navštívil jsem určitou oblast. And there's a bed full of fish. Everything you turn over is full of fish. A v té lokalitě vlastně všechno, co jsme studovali, bylo plně skamenělin ryb. And it puzzled me. A položil jsem si otázku. That some of them had heads and some of them didn't have heads. Některé ty ryby měly hlavu, některé o ní přišly. Even when a lake dries out, také když jezero vyschne, they lie there and they just rot. Leží v bahně, ale nakonec stejně schní, zetlej. So you have to be buried in a turbidite, in mud. K tomu, aby tedy mohlo dojít vlastně ke skamenění ryb, musí být tam určitý proud, turbidit, o které jsme mluvili, který pak uchová to tělo. And if a fish floats in water and it's dead, a když ryba vlastně plave v tomhle proudě a je mrtvá, it decays very quickly. Rozkládá se obvykle velmi rychle. And the first thing that falls off is the scales. A první vlastně věc, která padá pryč, jsou šupiny. Yeah, because it rots the skin. Ta kůže vlastně začíná tlít a všechno upadá. But the ligament holding the head also rots very quickly. A také ta část páteře, která drží vlastně hlavu, velmi rychle podléhá zkáze. So within a few days the head can fall off. A skutečně v několika dnech ta rybí hlava může upadnout. So this is a nice indicator for how long they've been floating before they were buried. To je tedy velice dobrý indikátor k tomu, abychom poznali, jak dlouho ta ryba plavala v té vodě nebo blátě dřív, než byla uložena. Now in this fossil over here, když se díváme podrobně na ty skameněliny, you can see the scales are nicely intact.
Tady vidíme vlastně, že jedna ta ryba je krásně neporušená. Some of them are not so good, and some of them without heads. A některé jsou porušenější, některé jsou bez hlavy. So they must have been buried very quickly, within a week. Čili musely být uloženy a pohřbeny velmi rychle, zhruba během jednoho týdne. There's a nice fossil. Tady máme další hezkou skamenělinu. You can see the scales are still there. Celý vlastně ty šupiny, skelet té ryby je velmi dobře uchován. Probably partly decayed before it was buried. Byla pouze částečně rozložena předtím, než byla pohřbena. But this one's perfect. Tady ta ryba je ovšem úplně perfektní. Now this fish doesn't live today anymore. Tato ryba už dnes nežije. And will you notice that it has bony scales? Všimněte si, že má vlastně šupiny, které jsou tvořeny z kostí. Bony scales. Yeah. And so scientists believe that bony scales is primitive. A většina vědců věří, že ryby vlastně s těmi šupinami tvořenými z kostnatělé šupiny jsou primitivní. But bone is not primitive, it's very, very advanced. Ale jak dobře víme dnes, kost není nic primitivního, to je velice pokročilý systém. But because these fish don't exist anymore, they're considered primitive. Ale protože už vlastně nežijí dnes, jsou považovány za primitivní. Now here's a sturgeon. Tady máme jesetera. That's the fish that gives you caviar. To je ryba, která nám dává kaviár. It's one of the few survivors that have bony scales. A tady je vlastně několik exemplářů, které vlastně mají kostěné. So what does science say? Co věda říká? Primitive fish. Je to primitivní ryba. It's not primitive, it's around today. Není primitivní, i dneska ji nacházíme. There's nothing primitive about the scale, it's incredibly advanced. Naopak vlastně celá ta struktura je velice pokročilá. So this primitive is a mindset. Čili ten koncept primitivismu v minulosti je určitý druh pohledu. I'll give you another example. Dávám další příklad. When scientists look at a rhinoceros, když se vědci dívají na dinosaura, not dinosaur, rhinoceros. Nosorožec, aha, rhino, yeah, okay. Na nosorožce? I caught him out. When they look at a rhinoceros, they say primitive. Je primitivní. Why? Proč? Z jakého důvodu? Because it looks primitive. Primitivně vypadá. But what is it? It's a mammal. A je to přeci savec. So it's very advanced according to them as well. A je to přeci velice pokročilý organismus. So this issue of primitive is purely subjective, it's not even scientific. Čili ta koncepce primitivismu je velice subjektivní záležitost. A není to vědecké. Now, how do you explain a whole fossil bed just with scales? Jak vysvětlíme ten útvar, tyto skameněliny? That can only happen if there were hordes of fish rotting in the water. Mohlo k ním dojít pouze tehdy, kdy se vytvořit, kdy vlastně spousta ryb se rozkládala. And all these scales fell off as they rotted. A ty šupiny vlastně z nich padaly. And then the fish were gone already, and then the scales were covered. A potom vlastně část těch ryb byla odnesena a pouze tyhle zbytky tam zůstaly. It never happens today. K tomuhle už dneska nikdy nedochází. There are no scales embedded in sea sand or anywhere where there are fish. Nikdy nenajdeme v současné době tyhle útvary. Why? Because they erode away very quickly. A důvodem je, že oni vlastně velice rychle se rozkládají a nedojde ke skamení. So this is catastrophism. Čili souvisí to s událostí katastrofy. Now look at this one. Podívejme se na tuto skamenělinu. There are two of them together. Jsou dvě společně. This can only be catastrophism. To může být pouze důsledkem katastrofy. This is not chance fossilization over millions of years. Není to záležitost, kde by se to odehrávalo miliony let. What about this? A co tohleto? This fish was swimming
Tahle ryba splavala, it ate, chytila kořist and before it could swallow, a dřív, než ji mohla spolknout, byla odnesena proudem a pohřbena. this is catastrophism. Byla to katastrofická záležitost. Now look at this one. Tohle to je krásná ryba. It's absolutely perfect. Je naprosto nepoškozena. The scales, no sign of rot, nothing. Nikde není poškozena. The fins, absolutely immaculate. Hřbet, ploutve, šupiny, všechno je skvěle zachováno. How quickly was this fish buried? Jak rychle musela být tedy pohřbena? Instantly. Díky tomu, že je nepoškozená, muselo k tomu dojít okamžitě. So it could only have been a turbidite, a mud flow coming and fossil. Ten proud bahna ji zasypal a pohřbil velmi rychle. So is this a record of millions of years or is it a record of catastrophism? Je to tedy záznam o časových období miliony let, nebo je to záznam o katastrofě? Depends what glasses you have on. Záleží na vašem úhlu pohledu, jakými brýlemi se na to díváte. Now, science says they have a problem with soft-bodied animals. Věda říká, že má trochu problémy s organismy, které mají měkké tělo. And that's why we don't have a nice record of the evolution. A proto nemáme hezký, úplný záznam evolučního vývoje. That's not true. Ale to není pravda. There are many soft-bodied animals in fossils. This is a jellyfish. Překvapivě existuje vlastně mnoho zachovaných organismů s měkkým tělem. Tohle je příklad medúzy. Now I like this statement by Olson. Mám rád tohleto vyjádření a shrnutí. Time and again, wind, water and ice have cut and destroyed rocks that have been elevated to form continents, that there is a fossil record, and all seems rather remarkable. Čas a opětovně větrem hnaná voda i led roztrhaly a zničily horniny, které byly vyzdviženy, aby sformovaly kontinenty. To, že vůbec nějaký skamenělý záznam existuje, je spíše pozoruhodné. As we said, there's been more than enough time to wash the continents away. Už jsme mluvili o tom, že bylo víc než dost času, aby kontinenty byly kompletně erozí odstraněny. Then why is the fossil record still there? Proč ten záznam skamenělin tam pořád je? Now listen to some of the answers. Podívejme se na některé odpovědi. We have constant uplift, they say. Je to díky tomu, že vlastně konstantně díky vrásnění jsou nadzvihovány hory. So the mountain ranges are being lifted up. Ta pohoří jsou stále nadzvedávána. Now here's the problem. Tady je problém. Why aren't the mountain ranges mega high? Proč jsou vlastně ta horská pásma tak vysoká? Because erosion rubs them out at the top. Je to tím, že ten vrchol je erozí nějakým způsobem ukryván pomalu. In the Himalayas, V Himalájích the mountain is being eroded away 1.9 meters every 1000 years. Bylo zjištěno, že v Himalájích ty vrcholy vlastně mizí rychlostí 1,9 metrů za 1000 let. So the Himalayas should be gone long time. Čili kdybychom počítali tuto průměrnou dobu eroze, za věk země by Himalaje už dávno musely zmizet. But science says they're being pushed up at the same rate. Věda říká, proč k tomu nedošlo, je díky tomu, že stejnou rychlostí jako je eroze ze zhora, oni se zvedají ze spoda. That's why they're still there. Proto jsou tam pořád. Okay, that's nice. To je hezké vysvětlení. Here's the problem. Ale You can't rub out the top layers vy nemůžete odstraňovat ty vrchní vrstvy by erosion. Erozí. Lift up the mountain to keep it there. A vyzvednout horu, abyste měli pořád stejnou výšku. And then still have the top layers. A pořád mít tu vrchní vrstvu neporušenou. Do you understand the problem? Je tu problém. It's very remarkable that there is a fossil record at all. Proto je tady ten výraz, že je pozoruhodné, že v té vrchní vrstvě nacházíme vůbec nějaké skameněliny. Měly by být už přece dávno pryč.
Now you are being taught that evolution takes millions of years. Učili nás, že evoluce vyžadovala miliony let. And millions of years ago there were only very simple organisms. A po miliony let byly pouze velice jednoduché primitivní organismy. And millions of years later they were more complicated. A trvalo to velmi dlouhou dobu, než se vyvinuly složitější a složitější. And millions of years later diversity came. A po dlouhém čase milionů let došlo vlastně k rozmachu rozmanitosti. And change from one kind to another takes very, very long. A změna jednoho druhu v jiný vzala velmi dlouhý čas. Is that what you're being taught? Yes or no? Tohle jste se učili? Yes. Okay. Evolution's Big Bang. A naopak vám chci ukázat vlastně evoluční velký třesk. Time magazine writing about evolving at supersonic speed. V časopise Time, čas, tedy byl vlastně článek, který říká, že evoluce probíhá obrovskou nadzvukovou rychlostí. And then it mentions the scientists at Harvard University. A vycházejí z argumentů vědců z Harvardovy univerzity. These were the neo-Darwinists. Neodarwinistů. And they came to the conclusion that there's a problem. A oni sami připouštějí, že tady existuje určitá otevřená otázka, So they had to adapt Darwin's theory. která vyžaduje nějakým způsobem modifikovat Darwinovu teorii. Darwin was a proponent of what is called gradualism. Darwin vlastně propagoval myšlenku postupného vývoje. Slow evolution over time. Postupný pomalý vývoj v čase. By the way, that's the only logical alternative. Což je vlastně byla v jeho pohledu logická alternativa. But the fossil record didn't bear it out. Ale to nesouhlasí s tím, co nacházíme ve zkameněninách. So they said, well, then it took place in mega jumps. A způsob, jak vysvětlit ten záznam, je takový, že vlastně došlo k takovým určitým skokům, kdy náhle vznikaly nové organismy. Well, how much of a jump? A jak velké skoky? When life exploded. Dokonce to někdy popisují jako explozi. Is there an article in Scientific American? V časopise Scientific American se mluví The Big Bang of evolution, of animal evolution. velkém třesku vývoje zvířat. And who's the scientist writing? Co oni píší? These are scientists in evolution. Professor Levinton in talking about evolution. Je to profesor, který učí evoluci. And then he has this interesting thing to say. A co on říká? He says this Cambrian explosion. On mluví o takzvané kambrijské explozi. Let's just get this straight here. Řekněme si to přímo. The Cambrian is where? Kde je to období kambrijské? The oldest layer with macrofossils. To je přeci ta nejspodnější, nejstarší vrstva. 600 million years ago. Stará 600 milionů let. And you had the sudden, roughly simultaneous appearance of many different life forms. A došlo k tomu, že se vlastně náhle objevily rozmanité druhy zvířat. Fascinating. How sudden? Jak náhle? Well, they say that the phyla appeared almost simultaneously. Vlastně mluví o tom, že ty čeledi se objevily úplně téměř současně. Druhy. You know what a phylum is? Víte, co jsou to druhy čeledi? It's a huge category of animals. Je to velká kategorie zvířat. For example, phylum Arthropoda. Například ten druh Arthropoda. That's all the jointed-legged creatures. Jsou to všechny zvířata, která mají... That will include the prawn. To zahrnuje další velké skupiny zvířat. The crayfish. Zahrnuje to druhy ryb. Every single insect on the planet. Zahrnuje to hmyz na planetě Zemi.
Animals in the sea, animals on the land. Zahrnuje to zvířata jak mořská, suchozemská. That's a phylum. To je vlastně v tom biologické klasifikaci. Let's take a totally different phylum. Podívejme se na úplně jiný rod. Mollusca. Mollusca. Mollusk, snail. Měkkýši. Yeah? Měkkýš, ano. Meckish, that sounds nice. I like that. Right, that would include every snail. To zahrnuje vlastně všechny hady. All the marine shelled and unshelled snails. Všechny vlastně druhy hadů, které žijí v moři, ať mají krunýř nebo ne. It will even include the squid and the octopus. A bude to zahrnovat dokonce vlastně i hlavonožce, chobotnice. And how did they appear? Jak se objevili? Objevili se naraz. Good grief. How fast? Jak rychle? Fast turns out to be much faster than anyone ever thought. Došlo k tomu mnohem rychleji, než jsme si kdykoliv představovali. That's not me speaking, this is the scientific world speaking. To neříkám já, to říká ten vědec, který věří evoluci. Now Stephen Jay Gould, he was the man in this new approach to evolution. Stephen Jay Gould je vlastně jeden z velkých hlavních motorů tohoto pohledu. He's dead now. On zemřel. But he writes here in the journal Nature. Ale v tom významném časopise Nature, Příroda. And he says the following. A říká následující. He says that the older textbooks starší učebnice říkají, say that our phylum, the one we belong to, že náš kmen, ke kterému my patříme, strunaci, must have come much later. Musel se objevit až mnohem později, až v následujícím období. But here's a problem. Ale tady je problém. The oldest layers contain chordates. Ty nejstarší vrstvy ale obsahují strunace. And then he writes, chordates arose in the Cambrian explosion. A také patří vlastně do té velké skupiny, která vznikla při kambrijské explozi. You must admit, here's a problem. Musíme připustit, že tady je mnoho otevřených otázek. Science says everything was there from the beginning. Věda říká, všechno tady vlastně bylo od počátku. Even the group we belong to. I vlastně skupina, ke které my patříme. Isn't this fascinating? So they've proved it. It's unambiguous. There's no doubt. Není žádná pochybnost o tom. And is this new knowledge? Je to nová znalost? No. Darwin already knew it. Darwin už vlastně tohle věděl. He just hoped that the fossils would be found. A on doufal, že vlastně ten záznam ve zkamenělinách bude časem nalezen. But they're not there. Ale nalezen nebyl. Everything was there from the beginning. Všechno tady je od počátku. And Darwin admitted that it was a valid argument against his views. A on sám připustil, že je to velice zásadní argument proti jeho konceptu a proti jeho názoru. Now let's go to the textbooks. Podívejme se opět do učebnic. This one's at least a little bit honest. Tady tenhle záznam je vlastně čestný a popisuje situaci tak, jak je. It still shows an evolutionary tree. Ukazuje stále vlastně ten evoluční strom, tak jak se běžně učí. And look at all of these animals. Ale podívejme se na ty jednotlivé druhy zvířat. All of these animals exist today. To, co je podstatné, že všechny z nich vlastně existují i dnes. And when did they change into what they are? Kdy se tedy změnili v to, co jsou dnes? Never. Nikdy. This frog has been a frog, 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 has been a frog. Po celou tu dobu všech těch geologických období ta žába zůstala žábou.
And this coelacanth has been a coelacanth, has been a coelacanth, has been a coelacanth, has been a coelacanth. A vlastně ta Timery a ty všechny ostatní zůstaly stejným organismem po celou geologická období. The same for all of them. A platí to pro všechny ty druhy, které jsou tady ukázány. This is a lamprey. Agnatha stomata. A lamprey, a fish without jaws. Tady popisuje speciální rybu. I can give you the Afrikaans. I like the Afrikaans. The Afrikaans is a snotvis. I won't translate that, it's naughty. They say this is the most primitive. Popisují mihuli jako velice primitivní organismus. But it's living today. Ale přesto my ji nacházíme i dnes. And it's been the same all along. A byla stejná po ta dlouhá geologická období. But look how they link them up here. How they link them up. A všechny jsou spojeny. Is there any fossil put there to tell you what changed into what? Můžeme najít nějaký záznam ve skleninách, který by ukázal to propojení, že tam skutečně došlo k změně jednoho druhu v jiný? Yes or no? There's nothing. There's no intermediary. It's always been a frog. Není tam žádný přechodný článek, žába byla vždycky žábou. And let's look at this one over here. Here are all of these creatures. Podívejme se na ta ostatní stvoření, začneme želvou. And they've always been exactly the same. A když půjdeme dál, ještě že ptáci zůstali pořád stejní. A snake has always been a snake, but they think it came out of here, but there's nothing to show that it did come out of there. Předpokládá se, že had se oddělil z této větve ještěrů, ale my nemáme žádný záznam, že by k tomu skutečně došlo. And let me show you some problems. Podíváme se na určité problémy, které to shrnou. If evolution is true, jestliže evoluce je pravdivá, then there must be advance from simple to complex. Pak musíme vidět vlastně pokrok od jednoduchého ke složitému. That's a must. To je příkaz, to musí být. If evolution is true, development must be from small to large. Jestliže evoluce je pravdivá, pak existuje vývoj od malého k velkému. You can't start evolution with an elephant and end with an amoeba. My nemůžeme vlastně začít evoluci se slorem a končit nějakou malou amébou. You got to start with an amoeba and end with an elephant. Představa je taková, že se začne s nějakými prvoky a skončí se se slorem. If evolution is true, jestliže evoluce je pravdivá, then there would have been low diversity in the beginning and high diversity as life evolved. Pak musíme mířit od malé vlastně rozmanitosti k velké rozmanitosti, tak jak se život vyvíjel. That's basic. Tohle to jsou základní koncepty. What do we have? Ale co nacházíme, co existuje? We don't have simple to complex, we have irreducible complexity. My nenacházíme žádný záznam přechodu od jednoduchého ke složitému, naopak vidíme vlastně neredukovatelnou složitelnost. Life is incredibly complex. Život je neuvěřitelně složitý. And everyone has been what it was since the beginning. A ty složité organismy jsou tady hned od začátku. We have reversed side sequence. Everything in the past was bigger than it is now. A překvapivě máme zcela obrácenou vlastně tendenci ve velikosti, jak bychom čekali. Ty organismy starší jsou velké, nyní menší. So we've got devolution, not evolution. Spíše se tedy jedná o nějakou degradaci než vývoj. And we have reversed diversity. A další problém je, že ty záznamy ukazují na snižování rozmanitosti. Far more animals in the past than today. Mnohem víc vlastně zvířat a stvoření v minulosti než dneska. Now let's listen to that admission by Gould. Podívejme se, co on připouštěl v roce 1997. The family trees which you find in the textbooks, ty typické vlastně obrazy stromů zvířat, come out of here, out of the mind of the scientist. Přicházejí z určité koncepce z mozku vědců, but not out of the fossils.
ale nepocházejí rozhodně z nálezů z kamenělin. Are you ever told that at the university and in the school? No. Řekl vám to někdy? Někdo na univerzitě nebo ve škole? Now let's look at this. I've made a family tree for you. Udělal jsem pro vás ten strom vývoje. It's perfectly logical that the small one must be at the bottom. Je perfektně logický, tady vidíte na začátku malého pejska. So the Chihuahua must have given rise to all of these dogs. A z malé čivavy se postupně vyvíjely všechny další psy. Now you get some nice short, long ones. Z malého krátkého vznikl malý, ale dlouhý. So that's the one branch of my tree. Tady máme jednu větev našeho stromu. And then you get the stronger, leaner ones, fast ones. Silnější. So maybe they evolved like this. Možná ten vývoj šel tímto směrem, jak máme ve střední větvi. And you get the big tough ones. A potom jsou takový ty opravdu They must have evolved like this. A ten vývoj mohl jít tímto směrem. And this poor thing doesn't know where the heck he comes from. A tenhle nevíme, kam ho zařadit. Ten tam nepatří. Now, this is absolutely logical. To je přeci velice logický popis. But it's absolutely wrong. Ale naprosto špatný. Because the wild type was the wolf. Protože ten vlastně původní druh byl vlk. And out of that came all the others. A z toho vlastně původního vlčího druhu se vyvinuly všechny ty ostatní. Because we know this, because man bred these animals. A my přeci s tím máme zkušenost, lidé kříží psy. So something that's logical is not necessarily right. Obraz, který vytvoříme, může být logický, vůbec nemusí být správný. There's one other principle here. A další princip, který vám chci ukázat. All these dogs are contemporaneous. That means they're all living at the same time. A všechny tyhle ty druhy psů vlastně žijí současně. So the way I put them together comes out of my... Čili způsob, jak jsem tady to poskládal, je z mé představy. Here's the problem. A ta otázka je, the fossils are exactly the same. Zkameněli ukazují přesně toto. They occur at the same time. Že se vlastně ty zvířata objevily ve stejné době. And when they put them together, they use exactly this principle. A oni, když je poskládají dohromady, tak používají stejný způsob argumentace. So here's the evolution of the horse. Tady je vývoj koně. And they'll go from small to large. Ten vývoj je popisován samozřejmě od malého po velikého. And this one down here is Hyracotherium. Ten malý dole má tohle latinské jméno. And they changed its name later to Eohippus. A později ho nazývají Eohippus. Why? Proč? Because it looked so much like a hyrax, it probably is a hyrax. Protože vypadá jako nějaký skokan. Okay. So this evolution comes out of the mind. It doesn't come out of the fossils. Tento popis vývoje koně nepochází z toho, co bylo nalezeno, ale pochází z určité myšlenkové koncepce. So all of these creatures were actually contemporaneous. A podstatné je, že všechny tyhle druhy konů vlastně žili současně. But please note that they'll put them from small to large. Ale všimněte si, v tom klasickém popisu oni poskládali od malého po velký. Well, there are all the horses today. A dneska tady vidíte koně, kteří žijí dnes. There's the smallest one. Tady to je nejmenší. And there's the largest one. Tady to je opravdu obrovský. And if they found them in the fossils, a když je nacházejí ve zkamenělinách, how would they arrange them? Jak by to uspořádali? Small to large. Od malého po velký. It's logical, but it's not right. Je to logické, ale není to pravda. And these horses, where do they occur? A kde se objevují tyhle ty koně? Iceland. Jsou na Islandu. And they're nice and different to other horses. A jsou odlišné od ostatních druhů koní. But the Vikings brought them there. A přivezli tam Vikingové.
So, is this evolution or is this adaptation? We'll talk about that in another lecture. Je to evoluce nebo adaptace? O tom budeme mluvit v další přednášce. All right, let's go to the dinosaurs. Podíváme se na dinosaury. We're told that they were horrible creatures. Slyšíme o tom, jak to byly strašní. And they were bloodthirsty. Byly to šelmy, které toužily po krvi. And you had to run like crazy if you ever saw one, right? Musíte utéct, když nějaký vás uviděl. And we also thought that they gave rise to birds. A často slyšíme o tom, že vlastně z nich se vyvinuli ptáci. All right, did they? This is what the textbook says, what it looks like. Tohle to je popis, který nacházíme v učebnic z doby druhohor. Please note that the mammals were already there. Všimněte si, že už tam byla, co to je myš? And this science journal asked, did storms land dinosaurs in hot water? In trouble, that means. Umístili dinosaury do horké vody, do problémů. Well, you've all heard of Jurassic Park. Všichni vyznáme Jurský park. So that's when they mainly occurred. To je doba, kdy vlastně se hlavně vyskytovaly. And there's a nice evolutionary family tree. A můžeme nacházet v řadě učebnic krásný strom vývoje tohoto druhu. Where does it come from, this tree? Odkud pochází tento strom? Thank you, thank you. Out of the mind. Pochází z určité myšlenkové koncepce. It does not come from the fossils. Nepochází z experimentálních nálezů z kamenělin. They're playing jigsaw and puzzle. They're just putting it together like they think. Ty nálezy se poskládají jako skládánka dohromady tak, aby vyhovovaly naší představě. And please note that the snake here is just as older than any one of them, because they've been there all the time. Všimněte si, že vlastně plazy existovaly celou tu dobu na hadi. The only difference is Je tady jediný rozdíl, that all of these are extinct. Že v tomhle případě ta střední část těch organismů vyhynula. And these are still alive. A ty nahoře stále přežívají. Did they evolve out of these others? Yes or no? Vyvinuli se z těch ostatních? Can't be, because the fossil was there right from the beginning already. Ne, to tak nemůže být, protože ten záznam z kamenělin tady byl hned od samého počátku. So all you can really say is some are still living and some are dead. Čili jediné, co z těch nálezů můžeme říct, že některé stále žijí a někteří vyhynuli. But they were all there at the same time. Ale všechny tady byly ve stejný čas. All right. Some of these fossil beds are huge. Podíváme se do obrovské oblasti, která vlastně obsahuje velké množství zkamenělin dinosaurů. And these dinosaurs are lying in direction of stream flow. A oni vlastně byli pohřbeni ve směru toku vody. So they were washed into position. Byli vlastně takhle uloženi díky proudu vody. And they were weird and wonderful. A byly to nádherný zvířata. And scary. A trochu strašidelná. And this is the most vicious carnivore that ever lived. A slyšíme o tom, že tady to je vlastně ten nejhroznější šelma, jaká kdy žila. And his name is Tyrannosaurus Rex. A všichni známe tuhle bestii Tyrannosaurus Rex. And he will shred you to pieces when he gets hold of you. A rozkousal by vás na kousky, kdyby vás chytil. Is that what they tell you? Je to to, co jsme slyšeli? Is this what they show you in the movies as well? To je to, co nám ukázali ve filmu. Now, because he has teeth like that, does that make him a carnivore? Má obrovské zuby, ale znamená to, že to je skutečně krveznížná šelma? We'll talk about that in another lecture. O tom budeme mluvit v příští přednášce. But let's just talk about it being a carnivore. Mluvme tedy o tom, co dělá šelmu šelmou. This creature was huge. To zvíře bylo obrovské. And he had small little hands. Ale měl malé přední končetiny. And he walked on his hind legs and his head was way up there. A když chodil, jeho hlava byla vysoko nad povrchem. And he weighed more than an elephant. A vážil mnohem víc než slon. Now there's a little law which says a carnivore has a maximum size.
Je tady určitý přírodní zákon, který říká, že šelma má pouze určitou velikost. The largest carnivore on the planet? The polar bear. Jaká je největší šelma na naší planetě? Odpověď je polární medvěd. But it has prey that doesn't run away like a seal lying on the ice. Ale on nechodí vlastně pouze po zadních končetinách. But most of its catching takes place in water where weight doesn't matter. A jeho hlavním lovištěm je voda, kde jeho velká váha není na překážku. The largest carnivore on land is the lion. A na pevnině největší šelmou je lev. And it can never catch something by itself. It would die. It has to have a team. A sám by nikdy nic nechytil, pouze díky tomu, že loví ve smečkách, jsou úspěšní. If you want to catch something by yourself, you have to be like a cheetah, smaller and fast. Jestli chcete chytit něco sami, musíte být malý a rychlý. So an elephant would be a pathetic carnivore. Slon by byl tedy vlastně velice špatným žroutem nebo šelmou. Imagine the elephant trying to catch a buck. Představme si, že slon by chtěl chytit nějakou kořist. Dal by se do běhu. And the buck is running in front of it. Ale i ta malá kořist by mu unikla. And the elephant is keeping up. Ale slon se snaží. And the buck goes, ale ta kořist mu unikne. What will the elephant do? Co tedy slon dělá? It's got momentum because it's heavy. Protože je tak těžký, těžko se uvede do pohybu. It'll have to go, by that time the buck's gone. A těžko také vybírá zatáčky. And even if he could catch it, a i kdyby ho mohl chytit, tu kořist, he would have to bend down because his mouth is up there. Musel by se sklonit z té výšky a chytit tu malou kořist na povrchu. And trying to catch it on the run, this thing would go. A došlo by k tomu, že by se sám tedy převalil a stejně by nic nechytil. Forget it, it's a pathetic carnivore. Zapomeňme na to, není to žádná šelma. If it ate meat, it could only be a scavenger. Kdyby slon i mohl jíst maso, byl by to pouze mrchožrout. So there are some stories which just might not be true. Takže řadu těch příběhů, které jsme slyšeli, nemusí být nutně pravdivé. This is the journal Science. Budeme tady mluvit vlastně o čerstvých kostech Tyrannosaura Rex. The journal Science. Je to z časopisu Věda. Yeah, that's one of the best journals in the world. Je to velice uznávaný vědecký časopis. They're looking at this dinosaur bone. Oni podrobně analyzovali kosti dinosaura. And it has intact blood cells. A to, co tam nalezli, bylo velmi překvapivé, že vlastně ty krevní buňky byly neporušené. 65 million years old. Že by přežili 65 milionů let. The scientists are stunned. A pro vědce je tohle obrovské překvapení a záhada. When you go to the museums, this is what you see. Když se podíváte do učebnic nebo do filmu, vidíte tohleto. See, the mindset is primitive. Ta představa je hluboce zakořeněná. Vicious world, survival of the fittest. Byl to svět, v kterém byli samí požírači. You see them all eating blood. A všichni to byli vlastně krvežíznivé šelmy. And biting each other while running. Bojovali spolu. And eating while they are walking. A jedli se dokonce i za chůze. And they have models. This is the museum in London. Tohle je z muzea v Londýně, kde mají tyto modely. And look at its mouth, full of blood. Podívejte se na ty jejich krvavé tlamy. Please, this is pathetic. Ale tohle asi nebude realita. Look at the mouth of this creature. Podívejme se na tlamy těch zvířat. Tiny little ridge teeth over there. Mají tam vlastně jenom tak. I would go up to it and put my hand in its mouth. Vůbec bych se nebál strčit mu ruku do tlamy. It might hurt me a little bit, but it certainly can't tear me apart.
Možná by mě trochu stisknul, ale určitě by mě tu ruku neukous. Some of them are very small. Některé ty druhy z nich byly velmi malé. Some of them are very huge. A některé byly obrovské, úžasné. Do you know that reptiles keep on growing? Víte o tom, že ještěři vlastně stále rostou? There's no maximum size, they just keep on growing. Nemají žádný limit své velikosti, s věkem stále rostou. So could very large not be very old? A neznamená to, že starý vlastně ještěr nebo plas znamená velký ještěr rovná se starý ještěr. And if the earth was lush and beautiful, a jestliže země byla nádherná, úžasná, then maybe they had reached a very high age. Možná se dozívali velice vysokého věku. Do you know this one? Znáte to? Triceratops. Takhle se jmenuje. Now science will tell you that it evolved these terrible horns, these triceratops, these 3 horns. A otázka je, a věda řeší, jak se vyvinuly tyhle 3 velké rohy. Why? A proč je vlastně měl? Because it had to protect itself against all these vicious carnivores. Protože musel bojovat s dalšími zlými nepřáteli. You see, it was a nice, gentle little herbivore. They have to admit that. A na druhé straně zjistili, že to vlastně nebyla žádná krvežízňová šelma, ale bíložravec, že to nebyl žádný masožravec. Is that true? Je to pravda? What's that? Co je tohle? I guess this chameleon has those horns to protect itself against all the vicious carnivores, right? Je to tak, že tenhle chameleon chce bránit proti všem těm zlým masožravcům? No. Ne, tak to není. It's a secondary sex characteristic. Je to vlastně jeho druhotná sexuální charakteristika. Which means the ladies like it. Chce se líbit chameleonním ženám. It has nothing to do with evolution. Nemá to s evolucí nic společného. If you take a reindeer, když se vlastně podíváme na soba, it's got huge horns. Losa, Why? obrovské paroží. To protect itself against all the vicious enemies? Je to snad hlavně kvůli tomu, aby se mohlo chránit proti všem zlým nepřátelům? No, because the ladies like it. Hlavní důvod je, že se to líbí samici. And he can measure his strength against another male. Pak samozřejmě můžou si dokazovat sílu s ostatními samci. But once the lady has accepted him, ale když je přijat a je favorit, what happens to his horns? co se stane z jeho paroží? Kups! Zmizí, upadne. Fantastic. Oh, there's a nice story to that, but I haven't got time. So all of these dinosaurs, they needn't have been that vicious. A ta představa současná, že ty dinosauři nemuseli být taková zlá krvežíznivá stvoření. In the museums, they'll show you all these nice dinosaurs' nests and their eggs. V tom muzeu ukazují jejich hnízda, jejich vajíčka. And they tell you how they laid their eggs. A popisují, jak oni kladli ta vejce. Every single egg that has ever been found. A všechna ta vajíčka, která byla nalezena, has always been washed into position. Byla vlastně deponována vodou v té pozici, kde byla nalezena. This is all flood evidence. Je to vlastně všechno na území, kde byla záplava. Even the footprints of flood evidence. A také vlastně jejich stopy, které byly nalezeny. These animals were running for their lives in mud. Jednoznačně byla to zvířata, která utíkala vlastně po měkké vrstvě jílu, aby si zachránila život. And the only way these footprints can survive, a jiný způsob, jak tyhle ty stopy se mohly dochovat, if they're covered immediately with another layer. Tím, že byly vlastně bezprostředně pokryty další vrstvou, která je ochrání. And then later it can split off and you can see them. A později vlastně došlo k erozi a ty stopy vyšly na povrch. Did you know that there are over 100 published theories about how the dinosaurs went extinct? Existuje zhruba 100 teorií, co způsobilo vyhynutí dinosaurů. They're all buried in water. Všichni dinosauři jsou vlastně
pohřbeni ve vodě, but there was no flood. ale přesto slyšíme, že neexistovala potopa. Did they give rise to birds? Vznikly z nich ptáci? Další Of course, you find feathered dinosaurs, they say. Ano, vy najdete vlastně dinosaury, které mají peří. And here are the ancestors of the birds. To jsou přeci předchůdci ptáků. And then they found Archaeopteryx, A tady je vlastně další druh, o kterém je předpokládáno. which happens to be a bird. Archaeopteryx. But then they found Sinosauropteryx. Thank you. A našli další druh. This is the most famous bird-dinosaur transition fossil. A předpokládá se, že tohle je nejznámější přechodná forma mezi dinosaury a ptáky. They say it was a feathered dinosaur. Popisují ho jako dinosaura, který měl peř. Now I'm going to take you to the top bird and paleontology scientists in the world. Vezmu vás teď k člověku, který představuje špičku mezi paleontology ptáků na celém světě. And look where they're publishing. They're publishing in the journal Science. A zase to publikoval v tom renovovaném časopise Science. So they are evolutionists. Přestože je evolucionista. They say it's impossible for a dinosaur to give rise to a bird. A sám říká, že je takřka nemožné, aby dinosaurus vlastně poskytl, nebo z něj se vytvořili ptáci. Why? Because birds don't have the thumb. To, co je podstatné, je, že tam není ten zárodečný palec, oni ho nemají. And what do they also say? A co dále říkají? The respiratory system, the lungs, are totally different in a reptile to a bird. A také je naprosto rozdílné uspořádání plic mezi ještěry a ptáky. And they say the feathers don't really exist. They are just frayed collagen fibers beneath the skin. So there are no feathers. A ta představa, že vlastně byli opeřeni, také se nezakládá na pravdě, byla to roztřepená kolagenová vlákna pod kůží. So mammals' lungs are like our lungs. They end in sacs. Tady je popis plíce savců člověka. And bird lungs are through furrow lungs. They're totally different. A ptáci naopak vlastně mají naprosto rozdílný systém plic. Now I want to talk about this man. His name is Stors Olsen. Chci mluvit o muži, který se jmenuje Stor Olson. He's the curator of birds at the Smithsonian Institute. Je to kurátor muzea přírodní historie ve Washingtonu, Smithsonian Institute. You can't get more evolutionary than that. And what does he say? A co on říká? He says the feathered dinosaurs have no place outside of science fiction. A on říká sám, přestože je velký zastánce evoluce, že obrázky opeřených dinosaurů jsou jen širou fantazií a nemají ve vědě žádné místo. Are you being told this in your schools? Je to to, co jsme se učili? No. No. What does he say? Co on říká? He says there's a plot. He says it's people from National Geographic. On popisuje vlastně, že skupina vědců spojená s vydavatelstvím National Geographic. And some of the editors of the journal Nature. A někteří lidé z časopisu Nature, příroda. Who want this to be the case. Kteří si přáli, vlastně byli podjati, aby ta představa byla prosazována. He says it is the scientific hoax of our age. On sám říká, že je to vlastně taková věc, kdy je to podvod našeho věku. So let's be blunt about this. Let's be blunt. You are being lied to at school and at your university. Řekněme si to otevřeně, bylo nám lháno jak na naší škole, tak na naší univerzitě. That's the bottom line. To je to, co on říká jako svůj závěr. They say it's impossible for these large animals to become like birds. On říká, že je nemožné pro ta obrovská zvířata, aby vlastně z nich vytvořili lehcí ptáci. They're saying that they couldn't have evolved into birds. It's an embarrassment for science.
A protože se vlastně nemohli vyvinout, je to pro vědu vlastně velké zklamání. So this is the scientific truth. Tohle je vědecká pravda. What do you do with this? Co uděláme s tímhle? These are Ica stones from Peru. Jsou to speciální kameny v Peru, které obsahují určité zkameněliny. Oh, what is that? Co v nich nacházíme? That's a triceratops. Je to What is this? That's either Allosaurus or it's a Tyrannosaurus. Nacházíme v obou z nich vlastně určité druhy dinosaurů. And what is that? A co je tady? That's a human being. Je tam člověk. Fascinating. And what is this? A co nacházíme tady dole? That's a pterodactyl, a flying reptile. A nacházíme tam létajícího ještěra. What's sitting on him? Co na něm sedí? A man. Člověk. Now, were these Inca Indians paleontologists? Byli Inkové paleontologové? Or did they see these creatures? Nebo je viděli ve skutečnosti v reálu? Just a question. If you saw this little creature in the fossil record, Jestliže byste viděli toto malé stvoření baziliška, wouldn't you be able to write a nice fairy tale about it? jako z kamenělinu, jistě bychom o tom mohli napsat hezkou pohádku. Doesn't it look like a dragon? Nevypadá jako drak. And so you see, you can have lots of stuff coming out of the mind. Čili vidíme, že řada těch koncepcí pochází vlastně z mozku, z názoru. I'm going to sum this up. Chci to shrnout. Here this scientist who's an evolutionist Názor evolucionista, vědce, admits there is no simple animal. Připouští, že tady není žádné jednoduché zvíře. Doesn't exist. Že nic takového neexistuje. Everything that has ever been found is complex. Všechno, co jsme kdy našli, jsou velice složitá zvířata. So everything we have today is just as complex as that which was in the past. Všechno, co máme dnes, je stejně složité a úžasné, jako bylo v minulosti. And some of them are going extinct. Ale některá ta zvířata vyhynula. And so some in the past went extinct when the circumstances changed. A vyhynula díky tomu, že se změnily okolnosti. So the ammonite is extinct. Tady vlastně jsou vyhynula co to je, Ammonite is extinct. Is it primitive? Tím, že vyhynul, znamená to, že je primitivní? No, this was a squid-like animal in there, and it moved with jet propulsion. Byl to morský živočich, který vlastně se pohyboval a byl velice vyvinutý. It was complex. Byl to složitý organismus. Some of them were huge. Někteří ty amonité byly obrovští. The trilobite. Tady se podíváme na trilobit. Primitive? Je primitivní? No. V žádném případě. Just as advanced as any arthropod today. Je to velice pokročilý organismus. These are some of their tunnels. Some of these creatures are still living today, like Nautilus. There it is. Některá zvířata, která jsou zde naznačena, žijí i do dneška. Unchanged. Beze změny. All of these sea urchins, unchanged. Všechna tato zvířata, hvězdice, jsou tady do dneška. Here are all the fossil varieties. All of these exist still today. Nacházíme je v zálezech z kamenělin a většinu z nich nacházíme žít i v současnosti. All of these exist today. These are the fossils. Všechny žijí i dnes. There's no change whatsoever. Čili musíme uzavřít, že vlastně za celou tu dobu se vůbec nezměnili. There's a fossil, there's a living. Srovnáváme tady zkamenělinu a to, co žije dnes. Fossil, living. Zkamenělina, současný stav. Fossil, living. A zase opět zkamenělina, současný stav. Fossil, living. To též platí i pro kraba podkovovitého. Same as the fossil, the coelacanth. No change. Stejný případ. Srovnáváme zkamenělinu a současný stav. Now,
There's just one difference. Ale existuje jeden rozdíl. Size. Velikost. Look at this shark fossil. Podívejme se na tuhle skamenělinu. It's huge. Je obrovský. Je to žralok obrovských rozměrů. There's one of its teeth. Tady to je jeho zub. There's a fully grown. Tady je jeho plná velikost. Shark today. To je velikost současného žraloka. This shark over here. Ale tenhle žralok, který byl nalezen, would use this shark over there. By z toho současného žraloka as a toothpick. Mohl použít jako párátko. It was huge. Byl obrovský, úžasný. This creature is unchanged in the fossil record. Také toto zvíře je vlastně nezměněno ve skamenělinách. This is the famous New Zealand lizard. Je to ještěrka, která žije pouze na Novém Zélandě v současnosti. This is the Galapagos tortoise. It's this big. To je obrovská želva, která žije na Galapágách. And its babies are how big? A víte, jak jsou velké i děti? They're big, same as any other tortoise. Jsou malinké, stejně jako u ostatních želv. So why is it so big? Proč je tak velká? Thank you, sir. Age. Ano, správná odpověď je, že žije dlouho. It's protected on this island, so it gets very big. Je chráněna na tomhle ostrově, nemá nepřátele, dožívá se vysokého věku, je And it obrovská. can get a few hundred years old. A může žít dokonce několik stovek let. Now what if it could get to 1,000 years? A co kdyby náhodou mohla žít 1000 let? How big would it be then? Jak velká by byla? It would be that big. Tak by byla takováhle. And that's how big the fossils are. A to je přesně velikost, kterou nacházíme ve skamenělinách. This is the Galapagos marine iguana. Tady je další příklad z Galapág, mořská iguana. It eats seaweed. Jí vlastně mořské řasy. There's the smaller land iguana. Tady je další příklad. Do you know that they can interbreed? Který žije ve vnitrozemí. So this is nothing strange and wonderful. Tady jsou další zvláštní zvířata. Every single one of these creatures are unchanged in the fossil record. Všechny tyhle zvířata, vačnatec, pásovec a další, zůstaly nezměněny po celou tu dobu. Now this is a fully grown crocodile. Tady to je vlastně plná velikost krokodýla. I'm going to put the skull of a fully grown modern crocodile Kdybychom vzali lebku vlastně dospělého dnešního krokodýla into the skull of a fossil crocodile. A porovnali s lebkou vlastně krokodýla, který je ve skamenělinách. There it is. Tak tady máme srovnání. That's how big the fossil is, that's how big a modern Tady crocodile. vidíme tu úžasnou velikost krokodýla ve skamenělinách, jeho lebka a současné. So science says this was a different creature. Totally different kind, millions of years old. Můžeme z toho odvodit tedy, že to byl úplně jiný druh, který někdy vyhynul před miliony let? No, it was just big. Ne, to jediné, co z toho můžeme uzavřít, že byl prostě obrovský. Insects, fascinating. Podívejme se na hmyz. Je to Here's a úžasné. fossil with straight wings. Tady vidíme skamenělinu s úžasnými křídly. Science will say the straight wing is primitive. A věda říká, ta přímá křídla jsou primitivní, jednoduchá. A beetle can fold its wing. A pavouk může ohýbat svá křídla. So that must be advanced, right? Proto musí být pokročilý. All insects occur at the same time. There they are. Ale ze skamenělin je jasné, že všechny hmyz se objevil ve stejný čas. So whether they have straight wings or whether they have folded wings, they're there at the same I time. když měli vlastně přímá křídla nebo křídla, která mohly zasunout ve stejný čas. Dragonfly, do you know what that is? Dragonfly. Yes. Dragonfly has straight wings. Váška má velká přímá křídla. Do you know that attack helicopters are designed by studying the dragonfly? Víte o tom, že vlastně konstrukce helikopter byla založena na tom, že studovali, jakým způsobem se pohybuje létá váška. These are all the fossil and the living. Tady máme zase srovnání záznamů ve skamenělinách a v současnosti. So every single one of them that can fold or not fold its wings, they're all there at the same time.
A ta stvoření, která měla vlastně zasouvací nebo přímá křídla, tady byly ve stejný čas. There's a living and there's a fossil praying mantis. Tady vlastně vidíme porovnání jak současné živé, tak zkamenělé. The eye of an insect. Zajímavý je pohled na oko. It has such a complicated mirror system. Oko je velice složitý důmyslný systém. And the Hubble telescope mirror was designed according to this eye. A vlastně Hubbleův teleskop a jeho zrcadla byly založeny na pozorování konstrukce oka. And the best scientists in the world couldn't even get it right first time. A ani ti nejlepší fyzikové to nemohli udělat na poprvé dobře. Is this evolution? Jedná se tu o vývoj. Remember, you cannot even improve it over time. It has to be exactly like that or it won't work. Už na počátku to bylo perfektní a nebyl tu žádný prostor pro zlepšení. So here you have all of these insects. There's a cricket, unchanged. Tady vidíme vlastně uchována hmyz v jantaru. Here's an ant, unchanged. Tady máme mravence v jantaru. Can't believe it, Fred. 60 million years since I've seen you and you haven't changed a bit. A v kresleném vtipu si říkají, sice jsme se neviděli 65 milionů let, no kolik, ale vypadáš pořád stejně. So do we see evolution in the fossil record? Otázkou je, jestli tedy vidíme vývoj v těch zkamenělých záznamech. Yes or no? Ano nebo ne? Everything was there from the beginning. Všechno tady bylo od začátku. So science says, cosmology, the whole universe, boom, from nothing. Věda říká, kosmologie, že vlastně celý vesmír vznikl tady díky velkému třesku z ničeho. And the fossil record, boom, there it was. A ten záznam ve zkamenělinách taky vlastně došlo k určité explozi. What's the difference between he spoke and it stood fast and silent? Jaký je tedy pak rozdíl mezi tím, když Bible říkal, řekl, stalo se, a mezi tím, jak se to představuje věda? There's no difference. Není zde žádný rozdíl. The oldest things on the planet are these trees. Nejstarší vlastně žijící organismy na planetě jsou tyto stromy. And these plants over here, the Velvicias, the oldest living plant. A tady je také nejstarší žijící rostlina. It's just as old as the bristlecone pine. Je to stejně staré jako tato borovice. And it's just as old as the redwoods of the National State Forest. Chci vás pozvat do parku, kde rostou sekvoje. These are first generation trees. Tohle to jsou vlastně, je to první generace sekvojí. They're huge. Jsou obrovské. I'm standing up against one. Tady stojím u jednoho z nich. I was also young once. Good Taky grief. jsem byl mladý svého času. And there you can drive through one. A oni vás dokonce tím stromem, kořenovým systémem sekvoje můžete projet. And how old are they? Jak jsou staré tyhle stromy? Between 4 and 5,000 years old. Ten věk je mezi 4 a 5 tisíci let. That's fascinating. To je úžasné. Read them that text. Oh, it's in English. You've got it in English? What's it there? Věci neviditelné od počátku stvoření můžou být poznány a pochopeny podle toho, co vidíme, a podle toho poznat jeho věčnou moc a božství, aby byly bez výmluvy. So what I want to tell you tonight, To, co jsem vám řekl dnes, it depends how you look at the fossil record. záleží na tom, jak se na ty zkameněliny díváte. It depends on your mindset and your assumptions. Záleží na vašich předpokladech, záleží na vašem názoru, na vašem pohledu na svět. How you put it together. Jak tu skládanku poskládáte dohromady. And there is nothing wrong in looking at it the way we looked at it tonight. A myslím si, že není nic špatného na tom dívat se na věci a na ty fakta, tak jak jsem vám to představil dnes večer. And there is no evidence whatsoever for the evolutionary process. A ve zkamenělin není vlastně žádný důkaz evolučního procesu. But if you don't want to have God, Ale jestliže nechcete mít Boha, you have no alternative but to look at it from the evolutionary paradigm. nemáte žádnou jinou alternativu, než se na to dívat z evolučního pohledu. Where do you come from? Odkud pocházíte?
That's a very important question, isn't it? To je důležitá otázka. Are you an afterthought? Jste nějaká další myšlenka, jste potomek něčeho? Are you a process of a naturalistic evolution? Jste výsledek procesu přírodního vývoje? Or have you got a noble origin? Nebo máte úžasný původ? Wouldn't that make a difference to how you feel? Neudělá to vlastně ve vás jiný pocit, jak se budete cítit? So we'll have to ask ourselves the question, where do we come from? Položme si každý z nás otázku, odkud pochází. So tomorrow we'll look at mammals. Zítra se budeme dívat na savce. And we'll look at the evolution of man. Budeme se dívat na vývoj člověka. And we'll look at what the fossil record really tells us. A podíváme se na to, co záznam se skamilili nám k tomu řekne. So now you can't stay away because you must know where you come from. A musíte přijít, protože se musíte dovědět, odkud pocházíte. So I'll see you tomorrow. Thank you for listening.